Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu životbezhranic.cz. Když jsem právě aktualizoval článek s názvem 29 ověřených způsobů, jak vydělat peníze navíc k tomu, co už děláte, a zbavit se tak potíží, stresu, frustrace nebo svých půjček. A na konci tohoto článku najdete odkaz na stažení audionahrávky, která vám v tomto ohledu velmi pomůže. Otázka na vás. Jste v situaci, kdy podobně jako mnoho jiných lidí řešíte a přemýšlíte, jak vydělat peníze a řešíte otázku příjmu navíc nebo extra příjmu k tomu, co momentálně vyděláváte ve svém zaměstnání či malém OSVČ podnikání? Jestliže ano, v článku naleznete způsoby, které, když využijete a půjdete do akce, zbavíte se stresu z nedostatku peněz. A to bez ohledu na to, zda už potřebujete překlenout krátkou dobu, kdy vám třeba peníze chybí, nebo i trvale zvýšit svou osobní příjmovost. A nebo tak získáte peníze navíc na vaše investice či na vytvoření dalšího zdroje příjmu. Záleží jen na vaší představě, jak chcete, aby pro vás peníze fungovaly. Stručný obsah toho, na jaké téma se článek zaměřuje. V článku najdete informace na téma, jak získat správné nastavení mysli. Také se pobavíme o aktivních a pasivních druhých příjmech a jak vydělat peníze bez práce, protože to je častá otázka. Taky dostanete několik dalších tipů, jak vydělat peníze bez práce. Jak vydělat peníze snadno a rychle, jak vydělat peníze přes internet a jak vydělat peníze, pakliže vám je teprve 14 let a nemůžete bohužel chodit na brigády. Taky se budeme zaměříme na to, jak vydělat peníze s pomocí podnikání. Najdete 29 způsobů v tomto článku, které povedou k navýšení vašeho příjmu tak, abyste si mohli ponechat současnou práci nebo současné své OSVČ podnikání a mohli jste svůj příjem tak jako tak navýšit. A nakonec vám ukážu metodu, která vám v několika krocích pomůže navýšit váš příjem. O pár tisíc, třeba o 15 nebo i třeba více. Ale samozřejmě vždycky to bude chtít určitou aktivitu. Dříve než si kliknete na odkaz níže pod tímto videem a přečtete si celý článek, rád bych se s váma ještě rozdělil o úvodní úvahu. Protože když už ten příjem navíc vytvoříte, chtělo by jej využít rozumně tak, aby vám potenciálně přinášel další příjem. Pokud budete jen hledat příjem navíc, abyste si pořídili něco, bez čeho se obejdete a v pohodě přežijete, jo? Spousta mladých lidí si kupuje třeba mobil za 20 000 korun a v podstatě to jediné, co s ním dělají, tak je, že píšou přes Messenger a sem tam udělají nějakou jako fotku, tak pořád budete ve stejné situaci. A nic moc se z toho ve vašem životě ve skutečnosti nezmění. Ale když si necháte poradit, tak nastane doba ve vašem životě, kdy budete skutečně oslňovat. Proto bych chtěl, abyste přemýšleli o tom, jak by měly vydělané peníze či extra příjem, který si vytvoříte podle následujících 29 způsobů nebo prostě podle jakékoliv rady, kterou článku najdete, a tak, aby prostě pro vás pracovali dál ty peníze. Protože peníze jsou nejlepší zaměstnanci. Nikdy neonemocní a když to chytře uchopíte, budete postupně žít život, který většina lidí kolem vás prostě jednoduše nebude chápat. V konečném důsledku už to řekl i samotný Warren Buffett. Pravděpodobně jeden z nejúspěšnějších investorů současného světa. Dokud nenajdete způsob, jak vydělávat peníze, i když spíte, budete pracovat, dokud nezemřete. A s tímto úvodem bych vás rád pozval na stránku životbezhranic.cz jednoduše tak, že kliknete na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Ale nezůstávejte u čtení. Udělejte si výpisky a vytvořte si nějaký plán akce, který prostě jednoduše zrealizujete. Protože v konečném důsledku pouze akce a aktivita, to je něco, co vám pomůže dosáhnout věcí, kterých chcete. A teď už klikněte na odkaz níže pod tímto videem. Těším se na vás.